jak jsem říkal, daily vlogy se vracejí. No, a tady to je první. OK, už jsem byl na Hlaváku a teď se jdu trošku projít tady s Jirkou. No. Jdeme. Přesně tohle celý mě neuvěřitelně sere. Protože mi to blokuje moji klasickou cestu. Proto budu neuvěřitelně šťastný, až to konečně dokončí. No a to by byl první daily vlog. A řekněte mi, líbí se vám to? To, že jsem se vrátil s daily vlogama, mně to přijde jako dobrý nápad, protože přeci jen můj kanál byl teďka nějakou dobu chudej, tak je na čase tam začít vydávat nějaký videa. Daily vlogy, když tak vycházejí obden, že jeden den to natočím, pak je pauza a pak to vydám, aby jsem měl čas to sestříhat. A potom, až začne školní rok, nebo možná i už teďka nějak během léta, když prostě nebudu stíhat, tak to zmenšíme, že to nebudou přímo daily vlogy, ale prostě budou vycházet obden. No, ale tohle by bylo pro tohle video všechno, ohodnoťte patřičným palcem, popřípadě napište dolů do komentářů nějaká moudra. A u dalšího videa čau a alon, zip.